Čau všichni. Zrovna tady čistíme koně. Třeba Verča, Karla. No. Taky to je Dixie. Stále kulhá. Jako není to úplně dobrý. Veď čumáčku. Krásná ústa. Nová. A na jízdárně blbne Repča, moje kámoška. Tam. Ta v té pruhované mikině. A tady je Karin. Ta tady chodí na koně stejně jako Verča. A jak už znáte tady Tabitu, tak zrovna ji čistí. Samozřejmě se bude i jezdit. Ku podivu i na Karlovi. No, pokud to Verča přežije. Snad je jako. No, vážně doufám, že to přežiješ. No. No. Repča za chvilku odjede, což je škoda. Mně napadlo, že ještě s ní něco natočím. No tam. S vanou všem tím, že je víkend. Dobrého. No. Jinak všichni koně se mají dobře. Pastvina hezká. Začíná tu invaze berušek, což je naprostá hrůza. Slunečka a Zízka. Všude lítají. To je fakt k nepřežití pomalu. Že jo? No. To jo. Prostě nevím, co s tím. To je takhle vždycky na podzim. Každý rok. Každý rok. Na beržky nemám dobré vzpomínky. Teď je to ještě dobré, protože až bude ještě horší podzim, tak to se tady bude jako hodně no. Jako ani invaze myší není moc dobrá. Jako za den klidně i 3 myši a i víc. Jako na večer to jen lusk, lusk, klapaj pastičky. Fakt. My máme kocoura. No. To nechytá myši? Chytá. Ale ne doma. No doma. Že jí ty slepy, co to chytají hlavně kocour. No. Ha. Masožravá slepice Laura. Už se blíží a jde zavraždit všechny myši. Aha. Nebezpečná slepice. Všechny sežere. No. Tak tady... Čau. Nebo ještě vám ukážu, jak Verča třeba čistí kopyta. Karlovi, což je asi těžké s těmi kopyťajíznami. Co tady děláš? Pokud se mi to nebylo natačit. Zuzko, běž. Tak jo. No tak tady už čau. Bye.